Takže ahoj, dneska mám pro vás rychlý tip, jak smotat řemen u sedla. Vezmu si řemen zhruba ve čtvrtině, protáhnu, udělám si dvě části, vše vlastně na tom podle toho, jak je dlouhý, poprvé otočím, po druhé a prostrčím vlastně tou první části a zatáhnu. Takže těším se na vás u dalšího dílu radu a tipů na Western Sports TV.